Strana 55, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Hmm, budeme procvičovat sčítání, odčítání a násobení a asi to uděláme písemně. Tak já vám dám trošku přednost. Nejdříve se podíváme tady na ty dva příklady. Vy si přerušte video a vypočítejte toto sčítání a odčítání. Až si ho zapnete zase, tak já to vypočítám. Tak, dejte se do práce. Tak máte hotovo, takže teď je řada na mě 3580 plus, to se u písemného sčítání nepíše, a teďka pěkně řády pod sebe, 9817, pravý tečko ke mně, tady potrhnu, a sčítám písemné sčítání ze spoda nahoru, říkám plus 7 plus 0 rovná se 7, 1 plus 8, 9, 8 plus 5 rovná se 13, trojku napíšu, jedničku přičtu, 1 plus 9 rovná se 10 plus 3, 13. Tak, to bylo sčítání o čítání, zase radši písemně. 4356, nyní u očítání znaménko musí být a teďka pozor na řády 1218. Potrhnu pozor, je to očítání, takže a kolik chybí do a ze spoda nahoru 8 a kolik chybí do 6 nejde do 16 8, půjčil jsem si jedničku, vracím. 1 plus 1 rovná se 2 a do 5 3. 2 a kolik chybí do 3 1, 1 a kolik chybí do 4 tři. Tak, to máme první část cvičení a teďka B. No, takže zase vám dám přednost. Vyberte si jeden z příkladů a vypočítejte. Já za chvíli si taky vyberu jenom jeden z příkladů a vypočítám. Tak, přerušte video a počítejte. Tak co pak jste si vybrali? No, já jsem mezi tím uvažoval, co si vyberu a já si vyberu asi tady ten první příklad 458 krát v závorce 926 plus 10, no a ten vypočítám. Tak, ale pozor, tady musím nejdřív vypočítat, co je v závorce 926 plus 10 rovná se 900, 936, takže já počítám příklad, no snad se mi to sem vejde. 400 padesát osm krát devětset třicet šest, tak potrhnu. A jedeme 6x8, 48, Osmičku napíšu, čtyřku přičtu později. 6x5, 30 a 4434 4 34, čtyřku píšu, trojku přičtu později. 6 x 424 24 plus 3, 27 sedmičku a dvojku trošku dopředu. Jako další řád. Násobím desítkami. Třikrát 8 24. Čtyřku napíšu dvě, dvojku přičtu později. Třikrát 5 15 plus 2 17 17 zapisuji Jedničku přičtu později. Třikrát 4 12 a 1 13. Takhle. A tu jedničku kousíček dopředu. Tak, násobím stovkami. 9 x 8, 72. Pozor, kam to se píšu. Tady dvojku napíšu, sedmičku přičtu, takže tu si tady radši napíšu, to už je moc, to se mi do prstu nevejde. 9 x 5 rovná se 45 plus těch 7 je 52. Dvojku napíšu pětku přičtu. 9 x 4, 36 a 5 rovná se 41. Tak, snad jsem to, snad jsem to spočítal. Dobře. Kontrolujete, jak jste to počítali vy, no? Tak, a teďka sčítám, jo? Takže pozor, 8 a tady taky 8, 9, 16 a 1. Tři, 6, 8, 2, 4. Takže 428 688. Tak, no a to, kdo počítal ten druhý, no tak tomu neukážeme, protože už se teďka podíváme na řešení. Takže tohle jsme vypočítali, dobře, tohle jsme vypočítali. Dobře, tohle taky. No a kdo jste počítal ten poslední příklad? Tak výsledek byl 40 584 a tady v té závorce bylo kolik 19? Jo, bez 10, 26, bez 7, 19, takže jste počítali 2136 x 19 a vyšlo vám tamto. Tak jsme si něco procvičili. No a tady je šipka, no ale to si necháme, ty další příklady na další video.